To je dobrý, vole, víš, do garáže, vole, podzemní, vole, pět, terasa vysoká, ty vole, to je luxus. To je lepší než ta zmrzlina, vole. Říkám, tohle netoč. Je to natoč, vole. Udá, na začátek a nakonec, je to furt tlačíte. Je to furt tlačili, jo. Než že být jet jako první, tak bych se možná hecnul, abych to vyjel. Jo, to je krpál, Ale takhle. Ale můžeme si to tvoje kolo prohodit. Já pojedu na eko a ty pojedeš na tomhle. Teď je to vlastně úplně stejný, ne? Příště. Tak si to můžeme vyměnit. Šlape úplně stejně jako my. Tak. Ten kostel, to je skoro cíl. Je to kopečka na lodněnou. Nebrzdit!